Radnice Prahy 8 zahájila pravidelná setkání s odborníky z nejrůznějších sfér týkající se rozvoje 8. městského obvodu. Projekt, jehož cílem je vytvoření jasné urbanistické koncepce, seznámení se s projekty developerů a v neposlední řadě představení vizí architektů a radnice, nese název Proměny Prahy 8. První diskuze, která se konala 9. listopadu, se zúčastnili zástupci vedení radnice, architektů, developerů, ale také novinářů. Setkání by měla probíhat minimálně dvakrát ročně. Již v minulých reportážích jsme vám představili návrhy na rekonstrukci Elsnicova náměstí a vybudování nové radnice na Palmovce. Nyní se pojďme podívat na další dva projekty, které možná v budoucnosti čekají Prahu 8. Vzhledem k tomu, že už byla na území Prahy 8 provedena výstavba metra B v 90. roce a i metra C do oblasti Kobylis a Ládví, tak už se dneska nedá uvažovat o výstavbě metra do Bohnic. Za těchto okolností určitě je nejvhodnější pro obsluhu Bohnic, pro tu koncepční a definitivní obsluhu Bohnic, řešení na bázi moderní tramvajové dopravy. Moderní tramvajová doprava umožní jednak nabídnout směrově daleko pestřejší nabídku, než dneska je v Bohnicích k dispozici, protože velmi vhodně využije synergie se stávající tramvajovou tratí až na Palmovku a případně Karlínem, to znamená páteří přes celé území Prahy 8. A zároveň v konceptu nového územního plánu se zvažuje i zakreslení tzv. Severní tangenty, které by přineslo spojení z Bohnic i do oblasti Prahy 6, to znamená přes Vltavu do Podbaby na nyní již prodlouženou tramvajovou trať k budoucí železniční zastávce Podbaba. Řekl bych čtvrť s příjemně vyváženým mixem jakési environmentální odpovědnosti, protože je teda navržena jako čtvrť s trvale udržitelnými, z principy trvale udržitelného rozvoje, s mixem určité pohody pro lidi, protože tam skutečně najdeme plnohodnotnou občanskou vybavenost, určitě atraktivitou celoměstského významu bude nový přístup k vodě, kdy propojíme teda hladinu Vltavy, která je utopená jako nakonec na všech náplavkách řádově o těch 6-8 metrů vůči terénu, tak ji propojíme s nově budovanou čtvrtí s tím zastavěným územím. A samozřejmě mix určitého komerčního prvku, protože jsme developři a stavíme teda kanceláře a byty pro to, abychom je pronajímali a prodávali.